A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Regina Rázlová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste si přinesla opěrátko. Já jsem si přinesla polštářek. Ano. Já jsem taková zarputilá učitelka celoživotní a protože učím a učila jsem herce a jiné normální lidi i tady sedět a chodit a mluvit. A tady ten rudý gauč mě vždycky připadá, že jako na sezení není teda dobrej. Tak. Jo, takže jste byla, abyste byla výš. Jo. Tak. No ale já myslím, že upřímně řečeno, to je asi po dlouhý době, co jste takhle naživo v televizním pořadu nebo v talk show, ne? Mm-hmm. Že jo? Mm-hmm. Mnoho let. Mm-hmm. No, ale ten váš případ není zrovna tak veselý právě proto, že těch mnoho let jste strávila v zvláštním, bych řekl, v zvláštní kauze, která skončila tím, že všichni byli zproštěni viny. Kromě vás, která jste se neúčastnila, že, toho procesu, protože jste jaksi měla zdravotní problémy. Ale to už se o tom tolik nepíše, jako o tom, když se těch 15 let pořád psalo, zatčen a uvězněn. Dokonce jste strávila ve vězení docela dlouhou dobu, že jo? Jak dlouho? Rok. Rok. A to vám asi zdravotně nepomohlo. No tak není to tam tak příjemný jako tady. Tady to je to horší. Tady je to no, lepší. Ale jak se na to dneska díváte vy, když to vezmete, ono se to vleklo kolik, 13 let? 15. A jak byste to nazvala, kdybyste teďko si měla říct, že tomu dáte? No ne, jak to nazvat takovýhle příběh 15 lety? Já to vysvětlím. Jak chcete? No to, ono to moc vysvětlovat nejde. Nejde? Ne, ale já bych si půjčila vás jako takovou figuranta. Ano. Vás poprosím, abyste mi do toho neskákal. Dobře. Já už jsem stará osoba, já zase pak neudržím myšlenku. Myslím, že jsme skoro stejně starý. Dobře. No, ale třeba s tou myšlenkou jste na tom líp. Ne, dobře, budu vám dát figuranta. Tak, ano. Tak, ne, vy se zabýváte jako občan, jak jsem si někde tak jako zase já vyčetla, velice bohulibou činností, že pracujete v takovém projektu a nadaci, která se zabývá uklízením tady toho... Korupcí. No, ano, francouzsky se tomu říká le bordel. Le bordel. No, ano. Dobře. Bordelu prostě, ano. Tak. No. A tady, a vy pracujete, aby v tom směru, aby korupce a kmotři a nebyli politici z nich a tak dále. A je to úžasná činnost, já to obdivuju, jste velice odvážnej. Po mých zkušenostech si to tak myslím. A to, čím jsme si podobní, je v několika věcech. To, co vy do toho dáváte, je ono svaté nadšení, že věříte tomu, že je to správně. Já jsem taky věřila, že zachraňovat české sklo je správně. A bavilo mě to. Ale nic jiného, než ten herecký obličej, jako máte vy, jsem k tomu neměla. Ani právník, ani doktor ekonomie. V tom jsme si podobní. No takže děláme mediální tvář tomu projektu. Jenomže bohužel právě proto, že tu je ten labordil, tak se může komukoliv i vám stát, že prostě takhle ráno nad ránem přijede to auto, jako v Solženicinovi. Jsou ostrový gulag, takový ta chvíle, kdy už není noc a ještě není ráno, z auta vyhopkají pánové, vyzvednou vás z postele a vy už se pak nikdy nedovíte, co jste vlastně provedl. No, tak on je to ojedinělý případ.
ten váš. Není, já myslím, že ne, bohužel, tak, že bohužel. Ne, ale tak teda tak lidí, mediálně známý. No to se vyřádili novináři. No ale dobře, dokud vlastně nebyl ten rozsudek, tak pořád člověk si mohl říkat, tam se něco stalo. Druhá pravda je, že on to nebyl jeden rozsudek, že oni se státní zástupci odvolávali vždycky. Ano. A vyšší instance to znovu posuzovaly a vždycky to skončilo s proštěním viny, kromě vás, protože vy jste se to v rámci zdravotních důvodů neúčastnil. Možná jste na tom prodělala, protože byste byla zproštěna viny, než to takhle jste amnestovaná. No jenomže ve chvíli, kdy jsem měla ty 3 dny na výběr, jestli amnestii přijmout nebo ne, což měli všichni, tak žádný sponzor se nepřihlásil. Byl by potřeba. No, to tak jako někdo vám musí platit ten boj za spravedlnost a o čest a tak, to není zadarmo. Dobře, ale tak mě řekněte, co byl ten motiv toho, že tohle vzniklo? Já jsem četl, že jste rozhádalo vedení v tom Skloexportu, že jste se tam pohádali. Víte co, ne, vezmeme to jinak. Tohle bylo taky francouzský. Vememe to jinak, takže to vememe 27.8.2013. Prosím, přijměte naši omluvu za vaše nedůvodné a nezákonné trestní stíhání v letech 98 až 2009, ve věci vedené krajským soudem, bla, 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 teď jsou ta čísla, vrchním soudem, bla, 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 to je další řádka a pak už přijde poslední řádka. Ve věci, která byla mediálně známa jako uvozovky kauza Skloexport. Za ministerstvo spravedlnosti, bla, bla, bla. Bla, bla, bla. No, čili takovej papír mám, no, tak si s ním můžu. Půjčíte mě ho? Počkejte, půjčíte mě ho. Čili to je to odškodnění za ty roky. No, to je úžasný. To je úžasný, jako za tolik let, jako si takhle můžu číst na takovém hadru ty 4 řádky. Bezva. No ale tak teď se to zlepšilo. Teď podíváme se, teď jste dostala vlastně po všech těch letech taky hereckou příležitost, že jo? Že jo? No, ano, ano. No to ano, asi předtím ani nešlo, nebo nebylo by to možné v tom psychickém rozpoložení. To ne. A my tady máme takovou ukázku, sice jenom s hudbou, ale to je vlastně z posledního filmu, který po dlouhý době děláte, že jo? Byla jste, paní Rázlová, nervózní, když jste dostala po tolika letech příležitost, nebo když jste akceptovala tu nabídku? Ne. Nebyla? Ne, já jsem byla spokojená a šťastná. Jo. A celou tu dobu předtím vám nikdo nic nenabíjí? Ale tak jsem tam něco. Co, jsem tam jako, něco. Ano, ano. Ale já jsem byla přesvědčená, že už nikdy hrát nebudu, že už to všechno pro mě skončilo. A jenom musím říct nejbližší přátelé, ale hlavně můj muž mě velice, velice nabádali a podporovali, ale on říkal, že se toho dožiju. Jo. On byl o tom přesvědčený, že se toho dožiju. Já jsem myslela, že ne. No ono v té vaší věci nebo v té historii, o které mluvíme, bylo taky unikátní, že jste v tom byli úplně celá rodina, že? To tak bývá, že když je zle, že je v tom celá rodina. No. A jak to snášeli děti? Byly statečné. Jo. Mhm. No a dneska? Jsou tím nějak poznamenaný, bo žijou tady? Já si myslím, že každý člověk, který prošel takovou životní zkušeností, je tím poznamenaný. Jedině to, co je různé, je, jak se s tím vyrovnáte, jestli zůstanete třeba ukřivděný, nebo zakyslý, nebo nenávistný, nebo jen otrávený, bez energie. To myslím, že je rozdíl. A vy?
Já jsem šťastná, že jsem to přežila, že jsem si zafilmovala, že na mě svítily reflektory a padal na mě zlatý prach. To bylo úžasné. No a je to taková delikátní věc, ale na druhou stranu třeba ta zkušenost vám může být dobrá i v rámci herectví, ne? To jsem si říkala, když moc krát. Ano, že děláme strašnou chybu my divadelníci, že jsme tam nikdy nebyli. A vždycky v těch filmech, nebo když to hrajeme, tak jeden opisujeme od druhého, jak to asi vypadá. Každý k tomu přidá takovou svou nějakou básnickou jako licenci a výsledek je teda na hony vzdálen. Jo. V čem je ten hlavní kiks podle vás? Že tam nebyli nikdy. No ne, ale jako v čem to je rozdíl v rámci toho, jak pak vidíme herce, jak to hrajou? Máte pravdu, že to prostředí je vždycky trošku klišé, že se to hraje, nebo v těch filmech odehrává stejně. A čím je tam ten velký rozdíl podle vás? V tom hraní? No v tom, jak je to v těch filmech a jaká byla ta realita, kterou jste poznala vy? No protože už tam, když tam jste, tak se musíte rozhodnout, jestli to hodláte přežít, nebo jestli vás to tedy má zavalit. Ale to je taky vaše výsostné rozhodnutí. Jako psychicky. Ano, psychicky. No a byste to tam měla možná těžší než ty druhý, ne? Něčem. Proč jako ta bohatá, zdánlivě. Tam se na tohle moc nehraje. Ne. A vznikly tam nějaký vztahy, které do dneška třeba máte, nebo ne? No. Vy jste tam údajně využila i svoji nějakou dovednost s kartama. Jo? Je to pravda? Tak. Dobře. Já jsem tohle to všechno napsala v knížce, kterou můj muž chtěl, abych tu knížku napsala, protože už to nemohl po večerech pořád poslouchat, jak jsem pořád vyprávěla ty příběhy. Takže tak to napiš a bude. Jo. Bude od toho pokoj a měl pravdu. A tam jsem to tedy všechno vylíčila a snažila jsem se, že by to byla taková kuchařka, taková poradna, kdyby tam se třeba něco vám poradna stalo. Poradna pro případ uvěznění. Ano, třeba. No, třeba co tam dělat? Tak co dělat, čím začít a jak se chovat. No tak váš recept? No to musíte číst celou tu knížku. No ne, ale například vy prý umíte vykládat karty, nebo... No ano, jo. No ale to zas nesouvisí. No ne, ale mě by zajímalo, jestli jste si sobě vyložila teda. To víte, že ano. Jo. A co vám vycházelo? No, mně vycházelo to, že například, jenom teda, když na to pořád tlučete, tak já jsem za celou tu dobu, za ten rok, neviděla vyšetřovatele než jednou, to na tom začátku, to je taková jako... A to mě vyšlo v kartách. Že ho uvidíte jednou? Jen jednou. A jinak... už nikdy. Počkejte, a už nikdy nepřišel. A už nikdy nechtěli nic vědět. Ne. Ne. A jenom celou tu dobu se tam teda čekala? No, to sedíte, to máte fakt zadek placatej, no. Tak se nedivte, že nosím si polštářek. Jo. No ne, ale tak to je pozoruhodný. Čili jednou a pak... Celou dobu nic? No, to je takový pořádek, takový jak vám pořádek. Říkám tady. No a byste tam vykládala kartám taky kolegům nebo spoluvězňům nebo někomu? Ne, to ne. To nejde, já jsem byla na samotce, takže to... Vy jste byla na samotce? A proč jste byla na samotce? To taky si těžko. No ne, můžete se někoho ptát, jako no, ne, proč jsou kytky nebo... No ne, jestli vám to zdůvodnili, že jste obzvlášť nebezpečná, nebo jste něco provedla, jestli to byl kázeňský trest? Jeníčku, co pak vám někdo něco zdůvodňuje? No tak mě to napadlo jenom. No. Když se na to podíváte zpětně třeba, tak byl titulek o vašem synovi Mladý Rázo, zadržen v Lichtenštejnsku. Ale už nebylo, že za 14 dní opustili v Lichtenštejnsku. No, protože tam ten soudce shledal, že není důvod, že tak ho pustil, ale český noviny přinesly jen tu první zprávu. Tak měla jste z toho taky pocit, že to je další díl té nespravedlnosti? Nebo jak jste na tohle koukala, na tu mediální vánici, která byla dana tím, že jste mediální obličej? Ta mediální tvář, to je to, co vám nepřeju. A co říkám, takhle, dejte si pozor. Jste mě sem přišla varovat. Ano, to víte, z Ruzině se blbě vysílá. Zábavit. No ne, ale, tak já. Z Ruzině tam vůbec nevím. O
obávám se, že když se z Ruzyně vysílalo, bylo to to nejhorší. No a tak teď už to bude dobrý, paní Regino, ne? No ano, teď už jsem si dokonce zahrála i erotickou scénu. Prosím vám. V těch modelkách. V tomhle tom, co jsme dávali tu ukázku? Ano, no tak jsem koukala, jestli to tam bude, no nebylo, no tak jsem z toho... To my nevěděli, my to dostali, to, tam máte erotickou scénu? No ano, ano. A prosím vás, co to je za to, druh filmu? No to právě to... Chcete napít? Nechci napít, já jako, ne. Kdyby vás to zajímalo, no. Tak bych vám to i to? Ne, to ne, to. Také daleko tady ještě nejsme, ale nedá se to no, v budoucnosti vyloučit. No, ale že by ten gauč konečně k něčemu jako byl. Regina Rázlová!